Dobrý den, přátelé! Je po víkendu, je pondělí, a já doufám, že snad v nadcházejícím týdnu už bude konečně na nějaký čas od toho úmorného horka pokoj. Je 17. července, což je dnes, a proto má svátek Martina. Jméno Martina má původ v latině, stejně tak i jeho mužský protějšek Martin. Jména souvisejí s římským bohem války, který se nazýval Mars. Jméno Martin, respektive Martina, vzniklo z římského slova Martinus, které je přídavným jménem k Martovi. Překládá se tedy jako náležící Martovi nebo náležící bohu války, přeneseně pak i jako bojovnice nebo bojovná. Martin je, co se obliby týče, na osmém místě. Martina je na tom o 620 míst hůř. Je na místě 34. Současně s Martinami mají dnes také svátek Arlety a navíc je dnes Světový den mezinárodního práva. Mezinárodní právo to je v dnešním světě oxymoron jako z učebnice, tak se radši pojďme na skok mrknout do historie. V roce 180 bylo popraveno šest obyvatel Kartága v severní Africe za to, že byli křesťané. Jedná se o nejstarší záznam křesťanství na africkém kontinentu. V roce 1203 v rámci čtvrté křížové výpravy křižáci dobili útokem Konstantinopol, byzantský císař Alexos III. Angelos uprchl do exilu. V roce 1918 byl s celou svou rodinou popraven car Mikuláš II. V roce 1936 ve španělském Maroku vypuklo povstání považované za počátek konfliktu, z něhož vyplynula španělská občanská válka. V roce 1945 za účasti zástupců Sovětského svazu, Spojených států a Velké Británie byla zahájena postupimská konference, jejímž cílem byla dohoda o poválečném uspořádání Evropy a budoucnosti poraženého Německa. A jsme ve druhé polovině 20. století. V roce 1966 zvítězil František Šťastný na motocyklu Java v závodě nejprestižnější třídy mistrovství světa silničních motocyklů na okruhu v Sachsenring při velké ceně Německa. Dodnes jediné české vítězství v této kategorii. Kdeže sláva Javie? Ovšem pokud byste si motorku této značky chtěli koupit, nikoli však veterána, ale novou, máte možnost dovezou vám ji z Indie. Tam se totiž dnes javy vyrábí. S Českou republikou ale nemají, tedy kromě jména a znaku, vůbec nic společného. A je tu slavný rok 1989. V tento den Milouš Jakeš přednesl v plzeňském kulturním domě v Červeném hrádku svůj prosulý projev odsuzující požadavky demokratizace. A následuje neméně slavný rok 1992. To poslanci Slovenské národní rady schválili deklaraci o svrchovanosti Slovenské republiky. Prezident Václav Havel rezignoval na funkci prezidenta po vyhlášení Slovenské nezávislosti. No a nakonec jsem si nechal rok 2014. To byl na Ukrajině sestřelen Boeing 777 společnosti Malaysia Airlines na lince z Amsterdamu do Kuala Lumpur a zahynulo všech 298 lidí na palubě. Tady se naskýtá položit si otázku Ký Bono. Blížíme se k závěru úvodu a protože to dnes máme bez tak už jen přidám teplotní rekordy pro dnešní den, jak jej naměřili v pražském Klementínu. V roce 1892 bylo nejchladněji 10,3 stupně Celzia, na opačné straně je rok 2007, ten se vyznačoval tím, že teploměry naměřily 35,4 stupně Celzia. Fuj, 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 třikrát fuj. Něco podobného jako v posledním týdnu. Úvod máme zdárně za sebou a monitor vyráží na svou pavbu do mediálního prostoru. Dnes začneme naší milovanou matičkou Evropskou unii. Použijeme k tomu necenzurovanou pravdu. Máme další závažný problém. Maximálně skorumpovaná Evropská komise podlehla agrochemické lobby. Povoluje prodej nových GMO bez jakéhokoliv označení. Jde o další z mnoha důkazů korupčního prostředí v EU. Zatímco v současné době je povinné označovat GMO, ale také vypracování hodnocení rizik, tak podle nového návrhu Evropské komise se již nové GMO nijak označovat nebudou a ani nebude třeba upozorňovat na případná rizika. Jde samozřejmě o lobby gigantů jako Monsanto, Bayer, jejich semena tak postupně zaplaví Evropu. V zahraničí již býjí na poplach zejména včelaři, kteří se obávají, že nové GMO zlikvidují včelstva. A samozřejmě nepůjde o jediný negativní dopad. Návrh zákona o nových GMO, který byl představen v Bruselu, otevírá dveře evropského zemědělství a potravinářství novým generacím GMO. Tím, že komise povolila uvedení těchto nových GMO na trh bez záruk, vyhrála v tomto případě agrochemická lobby, která již nebude muset vypracovávat hodnocení rizik, aby získala povolení. Návrh Evropského nařízení o rostlinách získaných některými novými genomickými technikami NGT ve který minulý týden předložila Evropská komise, ohrožuje právo občanů a zemědělců na konzumaci a pěstování bez GMO v Evropě. Tento návrh odstraňuje požadavky na označování, sledovatelnost a většinu postupů posuzování rizik pro životní prostředí které jsou v současnosti platné pro všechny GMO na evropské úrovni. Většina GMO vyvinutých pomocí technik úpravy genomu jiných než transgenéze, která zahrnuje inzerci exogenní DNA, tedy může být povolena na základě jednoduchého oznamovacího postupu. Poté, co se v Evropě po desetiletí dařilo chránit své zemědělství a potraviny před GMO, ustoupila EU agrochemické lobby. Tento návrh zákona nenavrhuje nic menšího, než uvést na trh GMO získané technikami úpravy genomu s neznámými účinky na životní prostředí, bez hodnocení rizik a bez informování spotřebitelů. Uvádí Nikola Slárman, generální delegát Polinis. Tato deregulace je o to nevysvětlitelnější, Protože rozsudek soudního dvora Evropské unie v roce 2018 odhadl, že rizika spojená s těmito novými genomickými technikami by mohla být podobná rizikům první generace GMO a že jako takové by měly podléhat stejným požadavkům z hlediska hodnocení rizik definovaných evropskou směrnicí 2001-18. Dnes je rozsah možných dopadů nových GMO na opilovače a ekosystém velkou neznámou, ale vzácné dostupné vědecké studie již poukazují na znepokojivé účinky, nepředvídané mutace rostlin, které jsou atraktivní pro opilovače, příliš významné změny a kumulativní tlaky na ekosystémy a tak dále. Navíc, stejně jako u transgenních GMO, genetické modifikace prováděné na nových GMO nemohou být ohraničeny prostorem a mohou se rozšířit na několik kilometrů, což například činí nemožným jakékoliv soužití mezi zemědělstvím povolující GMO a zemědělstvím biologickým. Povolení těchto GMO znamená riskovat nucenou kontaminaci plodin bez GMO, což by negovalo úsilí ekologických zemědělců nebo těch, kteří provozují agroekologické zemědělství, které respektuje opilovače a rovnováhu ekosystému. Dva produkční systémy, které dnes představují nejslibnější cesty k zastavení vymírání opilovačů, a biologické rozmanitosti způsobené masivním používáním chemických pesticidů. A konečně tento návrh také stanoví zákaz členským státům používat ochranou doložku, která jim v současné době umožňuje dočasně zakázat pěstování nebo prodej geneticky modifikovaného organismu povoleného v EU z důvodu ohrožení zdraví nebo životního prostředí. Tuto doložku použili některé země, zejména k zákazu pěstování GMO starší generace na svém území v souladu se zásadou předběžné opatrnosti. Tento návrh zákona povede k udržení a rozvoji intenzivního zemědělského modelu, který je hlavní příčinou kolapsu opilovačů a biologické rozmanitosti. Zatímco jiné osvědčené výrobní systémy umožňují zajistit potravinovou suverenitu Evropy při zachování životního prostředí, pěstování nových GMO může vést k ukončení evropské potravinové soběstačnosti. Více než 450 tisíc evropských občanů podepsalo petici požadující, aby evropské instituce nederegulovaly nové GMO, nicméně nyní je vše již jen na europoslancích kteří budou k povolení GMO hlasovat. Projdeli návrh Evropským parlamentem, záhy zaplaví Evropu dosud zakázané GMO. Podle informací mělo jít zejména o podporu zájmů gigantů jako Bayer Monsanto, Corteva, Syngenta Chemik a Basf. Nyní se podíváme na rusko-polské nebo polsko-ruské vztahy. Použijeme k tomu vzgliad RU. Polští podnikatelé se zodpovídají z rusofobie Varšavy. Rusko se rozhodlo uzavřít polský konzulát ve Smolensku, což je motivováno tím, že Varšava v posledních letech provádí vůči Moskvě nepřátelskou politiku. Polsko slíbilo symetrickou odpověď. K jakým důsledkům může takové rozhodnutí vést a máme očekávat zhoršení diplomatických vztahů mezi Ruskem a Polskem. Ruský premiér Michail Mišustin podepsal příkaz k uzavření polského konzulárního úřadu ve Smolensku. Úplné znění dokumentu bylo zveřejněno na oficiálním portálu právních informací. Nařizuje ruskému ministerstvu zahraničí, aby Varšavu informovalo o odvolání souhlasu s otevřením zastupitelského úřadu. Polský premiér Mateusz Moravěcky prohlásil, že vedení země přijme v reakci na kroky Moskvy symetrická opatření. Poznamenal také, že Varšava je v neustálém kontaktu s diplomaty působícími v Rusku, uvedla agentura TAS. Později byl na ruské ministerstvo zahraničí předvolán polský velvyslanec Kryštof Krajecky, kterému byla předána nota informující o uzavření konzulárního úřadu ve Smolensku. Informují o tom internetové stránky diplomatického rezortu. Takové rozhodnutí bylo vysvětleno tím, že Varšava v posledních letech provádí nepřátelskou politiku vůči Moskvě. Kromě toho polské vedení vede kampaň za likvidaci sovětského válečného památkového dědictví v zemi. Ministerstvo zahraničí zdůraznilo, že atmosféra bezúzdné rusofobie panující ve státě vylučuje projevení jakýchkoliv gest dobré vůle. Ministerstvo rovněž dodalo, že agrese Varšavy přesahuje všechny civilizované meze. Odborná veřejnost konstatuje, že Polsko dělá vše proto, aby zmařilo diplomatickou spolupráci mezi Moskvou a Varšavou. Je pozoruhodné, že tímto způsobem Poláci ohrožují osud vlastních občanů žijících v Rusku. S největší pravděpodobností bude konzulát a zastoupení rozsotru v Gdaňsku brzy zlikvidováno. Zároveň další kolo diplomatické eskalace poškodí Polsko ve větší míře. V Ruské federaci stále žije poměrně početná polská komunita, čítající několik set lidí, uvedl polský politolog Stanislav Stremidlovsky. Mnozí z nich jsou podnikatelé, jejich zájmy může chránit pouze velvyslanectví. Polsko si uvědomuje, že přílišná agresivita vůči Rusku by mohla mít negativní dopad na jeho vlastní občany. Proto sice premiér Mateusz Moravěcký říká, že v hloubi duše jsou již dlouho pro přerušení vztahu, ale ve skutečnosti se používá jiný přístup. Rusko se s takovými problémy nepotýká, protože Rusů je v Polsku málo. Například v příhraničních oblastech s Kaliningradskou oblastí žije jen několik stovek ruských občanů. Je také důležité připomenout nedávné zatčení hokejisty Maxima Sergejeva – tento incident ukazuje, že rusové v této zemi nejsou chráněni a ani konzuláty bohužel nemohou situaci ovlivnit, poznamenává expert. Jsem si jist, že konflikt mezi Moskvou a Varšavou bude narůstat a brzy se definitivně přesune do ekonomické roviny. Názorným potvrzením toho je nezákonné zbavení akcí společnosti Grupa Azoty Vyacheslava Kantora, uvedl expert. Rusko se s největší pravděpodobností bude muset uchýlit k nátlaku na polské podnikatele sídlící na území naší země. Kromě toho by nemělo být vyloučeno ani úplné přerušení diplomatických vztahů. Uzavření konzulátu ve Smolensku je vážným krokem právě k takovému scénáři, zdůrazňuje Stremidlovský. Jako symetrickou reakci na naše rozhodnutí uzavřít polský konzulát Polsko pravděpodobně uzavře všechny naše konzuláty ve své zemi, s výjimkou velvyslanectví ve Varšavě. Kdo v této situaci utrpí více, je těžké odpovědět, řekl Vadim Truchačev, docent katedry zahraničních regionálních studií a zahraniční politiky Jersuch. Zatím jsme na kroky Varšavy reagovali nepřiměřeně. Domnívám se, že je třeba uzavřít alespoň ještě jeden polský konzulát v Irkutsku, kde prakticky žádní Poláci nežijí. Pokud jde o ruské občany, nejvíce se tato situace dotkne obyvatel Kaliningradské oblasti, řekl. Obecně je třeba, aby Moskva byla aktivní a snížila úroveň diplomatických vztahů s Varšavou. Náš velvyslanec nemá v Polsku absolutně co dělat. Domnívám se, že obě strany se zatím nerozhodnou pro úplné přerušení vztahů, ale dost možná dojdou k tomu, že budou uzavřeny všechny konzuláty a na ambasádách zůstane pět lidí, domnívá se expert. Navíc v reakci na zabavení majetku našich podnikatelů je Moskva prostě povinna reagovat symetricky a nejen to. V některých případech je možné a nutné jednat jako první. Polsko O to žádá již dlouho, domnívá se Truchačev. A dále tu mám pohled na skvělé a vždy korektní Němce. Žurnalist watch ve zpracování prvních zpráv. My jsme ti dobří. Němečtí celníci zabavují auta ruským turistům. Neuvěřitelná zpráva na NTV. Vstoupili jste do EU? Rozlučte se se svým autem. Jak zabavit auta Rusů v Německu? Pod tímto titulkem informuje Petrohradský zpravodajský web Fontanka.ru o zkušenosti, kterou v posledních týdnech zažilo na německých silnicích asi tucet ruských občanů. Celníci jim zabavili auta. Důvodem konfiskace jsou zřejmě sankce proti Rusku. Rusové sice stále mohou vstoupit do EU s příslušným vízem, ale musí počítat s tím, že Němci nerozlišují mezi dovozem a dovozem. Ustanovení o sankcích se vztahují na dovoz, tedy na věci, které by měly zůstat v rámci EU. Dovoz však znamená něco jiného. Věci, které jsou dočasně v zemi a jejich majitelé si je odnesou zpět domů, alespoň tak je to v jiných zemích EU řeče o sankčním nařízení EU číslo 833 lomeno 2014. Tam je regulováno, které zboží z Ruska již nesmí být dováženo. Německy zavedeno do EU, protože ruský stát by s ním mohl generovat příjmy a dále stabilizovat situaci na Ukrajině. Přílohou vyhlášky jsou i osobní automobily a jiná motorová vozidla. Generální ředitelství cel vysvětluje, že v zásadě podléhají zákazu a proto mohou být zabaveny. Němečtí celníci zřejmě považují auta ruských turistů za majetek ruského státu. Jak jinak by to měl být ruský stát, který je využívá k vytváření příjmů, což by zase mohlo stabilizovat situaci na Ukrajině. Zřejmě se také jeví jako zcela nemožné uvést v jízdních dokladech při přejezdu hranic, že vjezd byl proveden s autem značky AB a SPZ XY, aby bylo možné při odjezdu zkontrolovat zase jedná o stejné vozidlo. NTV také informuje o jiném případu. Ivan, který se narodil v Moskvě, je zasažen. Neodjel na dovolenou do Německa, má platné povolení k pobytu, a žije v Hamburgu. Jeho auto s ruskými poznávacími značkami je ale nyní v rukou celnice, která je jen 200 metrů od jeho bytu. Důstojníci se u mě právě zastavili, řekl podle ruského spravodajského webu. Dlouho si telefonovali a nakonec řekli, že byli nuceni zabavit auto. A to i přesto, že to bylo deklarováno až týden předem. Mluvčí Spolkového ministerstva financí říká, pokud jsou vozidla z pohledu majitelů neoprávněně zabavena, mohou se v Německu odvolat. Prostřednictvím necenzurované pravdy se podívejme na brazilské digitální peníze. Úřady mohou blokovat účty a měnit zůstatky. Je takřka jisté, že nic podobného by se nezavádělo, kdyby se nepovedlo i s pomocí CIA v Brazílii patřičně zmanipulovat volby. Záhy po nástupu Luly bylo zavedené povinné COVID očkování, tvrdá cenzura a likvidace opozice. Není tedy nic podivného že Lula, jehož strana má velmi blízko k Bidenovým demokratům, přistoupil na další kroky, které v zemi zavedou ještě tuší diktaturu. Zatímco EU již měsíce tvrdí, že digitální euro, které prosazuje, je docela neškodné, Brazilská centrální banka ukazuje, co lze s takovou měnou provádět. Té ve své digitální měně ukryla některé totalitní síly, které umožňují svévolné zmrazení účtů a svévolné změny aktiv jednotlivých občanů. To se dostalo na veřejnost, až když nezávislí auditoři tyto funkce poněkud nečekaně objevili. Brazilská centrální banka nyní uznala odhalení, která kryptoměnový časopis Portal do Bitcoin podrobně analyzoval krátce po zveřejnění zdrojového kódu. Funkce byly objeveny vývojářem blockchainu Pedrem Magalinšem, který založil technologickou poradenskou firmu IORA Labs. Tvrdí, že úřady by mohly provádět následující činnost: zmrazit určité účty a zvýšit a snížit zůstatek těchto zmrazených účtů. Přesouvat skutečné digitální peníze mezi konty a vytvářet nebo ničit digitální mince na určitých účtech. Podle Magalénše jsou tyto zásahy možné pro jakýkoliv orgán pověřený centrální bankou. Měnová autorita země na druhé straně nález bagatelizovala. V současné době je to pouze testovací prostředí a nepravidelný provoz. Kromě toho má Centrální banka již podobné pravomoci pro brazilský platební systém SPB, které jsou definovány zákonem. Ve skutečnosti však země trpí nekontrolovatelnou korupcí po celá desetiletí a dokonce i prezident Lula byl dočasně uvězněn na základě obvinění z korupce. Takže se správnými konexemi by mohla být digitální měna využita pro trestání dizidentů. V každém případě je objev této jiho americké zemi pravděpodobně vodou na mlín kritiků digitálních měn Centrálních bank CBDC. Také v Evropě nabývá digitální euro stále konkrétnějších podob. Panují velké obavy, že centrální banky nebo orgány budou používat digitální peněženku, která by v budoucnu mohla být také spojena s digitální identitou v celé EU a tím i využita k zastrašování nesouhlasných hlasů. Dokonce i během období covidu zmrazení účtu vládním kritikům najednou nebylo tabu. Kanadský premiér Světového ekonomického fóra Justin Trudeau Dokonce zmrazil účty lidí, kteří podporovali účastníky protestů proti jeho dalekosáhlým požadavkům na povinné očkování v některých profesích. S převážně digitálním měnovým systémem by to bylo ještě jednodušší. Nedávno Brusel znovu potvrdil svůj plán učinit digitální euro zákonným platidlem, což znamená, že nesmí být odmítnuto jako forma platby. Ve spojení s pokusy o zavedení stále přísnějších peněžních limitů by však analogové peníze mohly být v dohledné budoucnosti ukončeny. Evropská centrální banka, jejíž šéfka Christine Lagardeová je také členkou představenstva Světového ekonomického fóra, chce garantovat existenci hotovosti pouze tak dlouho, dokud bude existovat poptávka. Pokud poptávku uměle snížíte, Můžete ukončit otravné peníze jako tištěnou svobodu ve prospěch digitálních peněz, které lze sledovat. Ve skutečnosti může Evropská komise najít i jiné páky, jak je patrné z původních dokumentů EU. Použití hotovosti lze například odmítnout, pokud se strana dohodla na jiném způsobu platby nebo platí výjimka. Evropská komise může kdykoliv rozhodnout o nových výjimkách, při kterých již nelze hotovost použít. Legitimním důvodem pro odmítnutí hotovosti je například nedostatečná dostupnost drobných. Existují také osobní limity na digitální peníze a datum vypršení platnosti, před kterým musí být peníze utraceny. Tak to bylo o Brazílii. No a co u nás? V několika minutovém rozestupu jsem narazil na článek na webu Echo24. Podotýkám, že Echo24 je náš web. Na mě se tam šklebil titulek Hotovost má vlastně nefér výhodu. Na stole je zákon, který by podniky přinutil brát karty. Mezi českými podnikateli se rodí nápad, který by mohl pomoci utnout dlouhé debaty o mizící možnosti platby kartou. Čím dál tím častěji se hovoří o tom, že by bezhotovostním platbám mohla pomoci změna zákona, která by obchodníkům kladla povinnost přijímat vedle hotovosti právě i karty. Mizící platební terminály a návrat hotovosti jsou pomalu českým tématem číslo jedna. Podle černového průzkumu společnosti Stemmark pro poskytovatele bankomatů Euronet se každý čtvrtý Čech setkal s tím, že v obchodě přestali přijímat platební karty. Hojně se o tom začalo hovořit v období Karlovarského filmového festivalu, odkud mnozí hlásili, že prodejny, ale především podniky, požadují čistě hotovost. Téma je živé i na sociálních sítích. Nemám cenu pokračovat, nic nového se nedozvíte, jen je vám jasné, kamže to míří. Začíná kampaň jako při té covidí taškařici a Moulové zase budou nadšeně hýkat, jak je skvělé používat karty a hotovost je fuj. Takže vzhůru do digitálního otroctví. Jsme zhruba v polovině dnešního monitoru. A tak na řadu přichází komentáře z našich luhů a hájů. Na webu Defense pod značkou Alien je komentář Porno je fuj. Během nevinného surfování po stránkách operních pěvky, sportovců, šroubováků, aut, sprejů proti feministkám a vlasteneckých politiků ODS mě internet z neznámého důvodu nasměroval na zajímavý příběh. A nebo bankovní terorismus s podporou státu v praxi. Na tom by možná nebylo tolik zajímavého z důvodu, že porno i erotika jsou samozřejmě obecně vzato fuj, je to složitá problematika, a stránek takového typu je miliarda. I když třeba ne tak poctivě, i dlouho vedených a bez reklam. Zajímavější je uvědomění si faktu, že na blacklistu bank celé své země, respektive těch, které je i země dnes ovládají, může skončit každý z nás třeba proto, že má vlastenecké názory, nebo vlastenecký web. Nebo si na ulici včas neodplivil před ruskými turisty, či si snad dokonce náhodně odplivil před synagogou, anebo ten nejdůležitější důvod, prostě proto, že proto. Tečka. Gumových paragrafů je na to v zákonníku dost. Už cirka 20+. Plus. A realita dneška je, že kdo nemá bankovní účet a chytrý mobil přestává pomalu existovat. Biznis a projekty vám tím zničí každopádně velice snadno, jakmile z toho má být jediná koruna. Výplatu vám taky dá legálně málo kdo v hotových. Realita zítřka bude, že si prostě bez tohoto nepořídíte bydlení, nezaplatíte složenky, nenakoupíte žádlo ani prínky pro své děti. A o to jde. Připravené na likvidaci člověka to máme dokonale. Druhý podnětný bod je systematická snaha zlikvidovat plošně všechny malé a středně velké úspěšné podnikatele, firmy, business modely a projekty napříč společností. Zatímco dotujeme z našich daní proti naší vůli ty neúspěšné nebo nám škodlivé. S tím souvisí bod zásadní a to absolutní neúcta těch, kteří nikdy nic vlastního nevytvořili k těm, kteří vytvořili nebo dokázali vybudovat něco z ničeho. A neb tak oblíbená kratochvíle hejtrů na českých diskuzních webech a soccítích. V neposlední řadě je na tom celém nejhorší, že reálně tu stále nejspíš není žádná funkční alternativa, když se to někomu stane, ať se jí zdály například virtuální měny. Podobně jako tu stále nemáme funkční, decentralizované, skutečně necenzurované vyhledávače, sociální sítě a podobně, natož od českých vyvojářů pro občany České republiky. Tak jako v mnoha segmentech současného volnonožního trhu, když chcete něco mimo mainstream, máte z pravidla smůlu, nebo za to musíte platit nesmyslné peníze. A nebo, když hledáte volitelnou vlasteneckou stranu s šancí překonat totalitní bariéry vstupu do plynových, vlastně parlamentních komor. Potíž je, když jste zablokováni i v tom mainstreamu, jakým jsou, řekněme, bankovní psychiatrické léčebny. Okamžitě se mi s tímto případem vybavil jistý projekt italských vlastenců, kteří svého času neprozíravě vybrali dostatek prostředků od jiných italských vlastenců na škaredou vlasteneckou loď, aby se zlotřile pokusili mírnit nápor muslimsko-afrických okupantů, přesněji inženýrů a ukrajinského hrdiného předvoje dovážených organizovaně židovskými loděmi, pardon, spontánně zlými neznámými překupníky a anonymními pašeráky. Na Češím byly obdobně zablokovány veškeré účty a možnosti plateb oběma směry, čímž projekt do určité míry logicky skončil. Zatímco proud obohacovačů pokračoval a jeho následky sledujeme denně po celé Evropě. Celkově to zablokovat kde komu veškeré finanční možnosti z toho či onoho důvodu se poslední dobou stalo na západě módní záležitostí. U nás už privátní banky mající přízvisko české, neustále tak či onak sponzorované z našich daní i z absurdních poplatků, odvolávají zavedené akademiky. Už jim nestačí dosazovat premiéry a prezidenty aby nás právem potrestali za to, že do nich musíme vkládat peníze nebo si z nich vybírat výplatu, případně platit přes internet jejich bránami všechno to, co už jinak nejde nebo brzo nepůjde. A protože určující státní většina nadšeně kráčí vstříc světlým digitálním včerejškům a má už v mobilu sjednocené i šukání a chození na záchod, tak to lepší nebude. A kdo to tak nemá, je idiot a extremista, znáte to. Vlastenci a vlastenecké projekty už dávno vědí své. Stejně jako o trestních stíháních, která dodnes pro většinu neexistují a žijí ve svobodné demokracii, dokud nedopadnou na ně a jejich rodiny. To je pak vždy kvikot. Postupně tyhle svinstva samozřejmě dopadají skoro na všechny mimo vyvolenou režimní třídu, včetně těch, kteří vlastence a jiné zlovolné zlobílky třeba odsuzovali jako extremisty. Tak jako s cenami bydlení, energií nebo neelektrickými rozvody je to na jednu stranu špatně, ale na druhou stranu to snad probere z absurdních předsudků, ideí, úžasných volebních preferencí, letargie a respektu k režimu nadkritický počet osob konformní střední třídy, která poprvé dostává taky pořádně zabrat. Všichni ostatní už to znají a vědí. V neposlední řadě asi nebudu jediný, komu se vybaví i jistý pan Flint. To, co v celku pracně vybojoval, se právě zhroutilo implozí do sebe hůř než miliardářská ponorka na bezpečném bakelitovém typu do hlubin modrých orgazmů dějin. Obávám se, že porno bylo vždy to poslední, oč v tomto boji šlo, krom prachu. Naše svoboda a práva jsou totiž vždy přísně dány svobodou a právy všech těch různých kurev, blbců, zmrdů, ale také extremistů, kterými ve svatém zápalu za dosti učiní tak nadšeně a rádi opovrhujeme. Blbci a zmrdi to nechápou a ani nechtějí. Kurvy a jejich pasáci to ale vždycky chápali velice dobře a proto je dobré jim naslouchat. Na každou právem, neprávem sejmutou blbou kurvu a zasraného pasáka připadá z pravidla tisíc dizidentů. Nebudu vás dále unavovat tokem svých kacířských myšlenek, které jen málo koho dokáží něčím nenasrat. Ale ten příběh mě jednoduše zaujal i proto, že sám mám nějaké ty úspěšné projekty za sebou a další před sebou. A poslední roky se těmi propojenými nějak s webem linou jako mor jen dvě linky k řešení a ta tvůrčí není. Za A totalitní buzerace a persekuce státu nebo EU, které de facto neumožňují provozovat normální webové projekty bez konfliktu se zákonem nebo finančním terorismem státu. Za B. Hejtři, stolkeři, feministky, trolové a agenti režimu zahlcují fóra svými srčkami. S tím druhým si dokážeme poradit. To první je mnohem horší a dnes už to zasahuje úplně do všeho tak moc, že nějací českoslovenští komunisti byli proti tomu bohužel jen žabaři. Ale od doby, co byla na údajně největším českém antisemitském webu reklama na izraelská vína, hned vedle reklam na lichvářské banky, se tady nedivím už vůbec ničemu. Závěrem si hodně explicitně ukážeme, že rozhodně nejsem a nemůžu být obhájcem pornobiznisu. Což tak nějak vychází z faktu, že jsem zastáncem tradičních hodnot. Pornuje samozřejmě ve svém zákulisí i dopadu primárně na ženy a vztahy hnus. Erotika, řekněme podstatně menší, ale ta už stejně nikoho nezajímá. Nikdo z nás na to nikdy nekoukal a bankovní úředníci nebo vlastníci bank už vůbec ne. Všechny ty historky o zvířátkách nebo dětech jsou přece pomluvy zlých antisemitů, tedy vlastně já už nevím, jaká je to ta nálepka. A kdyby to bylo jen na mě, celý komerční porno biznis bych na území České republiky zakázal. Ne porno jako takové. Jako kdysi jistý nejmenovaný zlý diktátor. Jen tady stejně tak jako pračky na bílé maso, aka priváty nebo BDSM kluby, od nácti kurvěj holky za parkaček, které si tak pod tíhou feministické propagandy vydělávají na osamostatnění v podnájmu na vysoké školy nebo kariéru samoživitelek po rozbití rodiny. Nevidím totiž vůbec žádný důvod, proč by české dívky měly točit porno pro zahraniční pasáky a prasáky. Když ho místo nich můžou točit zahraniční děvky pro české prasáky, jejich české ženy budou doma rodit děti a dělat dorty. Porna a děvek je všude kolem v nabídce jako sraček, až nevíme, co s tím. Netřeba to vyrábět u nás. Místo normálních žen a dětí, které nám zoufale pro sebe obnovu národa chybí. Mimochodem. Prostituce mnoha samoživitelných hrdinek národa jistě díky nováterskému plánu hrdiné sufražetky u Džonánie skončí. Za rozbití rodiny údajně dostanou v Praze odměnou byt se smlouvou minimálně na pět let za dumpingovku a vyšší dávky. Neobával bych se, že pro ukrajinské hrdinky to půjde taky, to by tak hrálo. Najednou jde něco, co pro spořádané bílé pražské rodiny, nebo nedej bohyně, pro pracující muže dekády, nešlo. Takže se dá v pražských rodinách očekávat 99% rozvodovost místo pouhých 70 až 90%. Jen zákeřní protiporodní fašisti, Komouši a Náckoé, by totiž místo toho podporovali byty a sponzoringem spořádané rodiny, to dá rozum. Sláva Ukájínka, vlastně samoživitelka. Když rozbíječky rodin, český politik, pomlčka pička, nezmíní jako nejdůležitější příjemce pomoci ze všech alespoň pětkrát za tak není správná čeka. Kdo by řešil nějaké normální slušné manželky, dobré tatínky a maminky od rodin, nemocné děti, nedej bože důchodce, kteří tady žijí pod hranicí chudoby? O neexistujících bezdomovcích nemluvě. Si za to stejně můžou sami vole, Pičorka Pepa s Jardou, bydlící v domě a bytě od rodičů, kteří jej dostali od komoušů, které nenávidí. A ani se neumějí přebarvit na černo-hnědo, nebo si připnout ukrajinskou vléčku a plácat něco rusky. Takže je to fakt jen jejich vina, že nic nedostanou. O čem jsme to? Joporno, prachy a svoboda. Tohle celé není a nikdy nebylo o pornu, drogách, ani extremismu nebo terorismu. Je to o svobodě a právech těch našich a vašich. Vždy bylo. O prachách je to výjimečně až ve druhé řadě. Už proto, že vám je snadno zakáží a zablokují vydělávat i používat. Pokud to v té zbytečné ústavě nebude stát krutě naprosto jasně jinak. Ono v naší slavné ústavě totiž leco z důležitého chybí, například zhruba většina toho, co je potřeba pro smysluplnou definici demokracie a pro bezpečnou ochranu svobody i práv občanů. Mnozí z nás s těmi svinství nesouhlasí. Otázka zní, co s tím budeme jako dělat, vážení spoluobčané. Tři dekády volení parlamentních stran se neukázaly jako nejšťastnější řešení jakékoliv situace zlé extremisty vydávané za vlastence 99% mainstream voličů nepodporuje, protože je 10% z nich považuje za šílence a zbytek je kvůli absenci jakéhokoliv marketingu a vlastních médií vůbec nezná. Bůh se na to asi jako obvykle vysere a jeho míná klasická řešení se nedoporučí, protože končí fatálními dopady. Blaničtí taky pořád ne a ne věd asi obcují s šípkovou růženkou, což se jim ani nedivím. No a samo se to bohužel neudělá. Tato filozofie se prokázala působit i stále zhoršující stavy všeho. Samozřejmě chápu, že vedle reálně hrozícího jaderného Armagedonu, cen energií nebo snad konečně opatrného vzestupu Sparty, to není podstatná věc. I když, až vám zablokují veškeré možnosti plateb za základní životní potřeby, uvidíte to nejspíš jinak. Proč právě vám, když jste byli tak poslušní, bezproblémoví, neubližovali jste beruškám víc než třikrát za rok a dávali jste si tak pozor na ústa? Třeba proto, že proto, tak proto. Pěkný zbytek dne. A hlavně omylem neklikejte na operní pěvkyně Doč nebo Maxi Šroubováky. Postscriptum. Citáty nejmenovaných osobností na včera, dnes i zítra. S vašimi názory sice nesouhlasím, ale budu se do krve být za to, abyste je mohl říkat. Nejistější cesta do vězení je podporovat persekuci proti těm, se kterými nesouhlasíme. Vždy bys měl hájit svobodu a práva svého největšího nepřítele a těch nejhorších, protože je to i tvoje svoboda. Svoboda slova je jako křehký ptáček. Když jí začneš vytrhávat peří nebo ustřihneš křídla, tak umře. Osobní svobodu nelze koupit za peníze. Ve svobodné zemi se s ní člověk rodí. Lidé by se neměli bát své banky, ale banka by se měla bát lidí, kteří v ní mají své peníze. A jdeme dál. Na parlamentních listech jsem si přečetl článek s titulkem Konec světa. Češi jezdí na svačinu do Německa. Já vám ho tu nebudu celý prezentovat, ale udělám jen takový malý vícuc. V Německu už nejsou levnější potraviny a jednotlivé ingredience, ale místy už také i hotové jídlo. A když ne meníčko, alespoň svačinka. Nedivme se, že tady jedí a svačí nejen pendleři, ale těm, kteří bydlí nedaleko hranic, vyplatí před čáru a dát si bene v nějakém místním řeznictví. Alfou a omegou je u nás ikonická teplá sekaná, v Německu léberkese. Jenže cenová povodeň jde dál a dál. A kde se zastaví? Tuzemská zastavení. Nebylo to tak dávno, že jsme si dávali housku sesekanou za 10-15 korun. To byla také cena párku v rohlíku, který se po celém Česku pojmenovává stejně, jen v českých Budějovicích Bůh Suď vystupuje pod značkou Pikador. Šly měsíce a cena párku v rohlíku se tehala tak, že ve stáncích stojí 30 korun, na akcích 50 a to je prosím jen jedno pečivo a jedna útlá nožička párečku, případně skydnutou horčicí či kečupem. Sekaná vzala kramle neuvěřitelně. Ještě v Globusu se stále holedbají, že tato krmně pro lidi v kvádru i montérkách, kraťa si nevýjímaje, je za 25. Poněkud se sice smrskla houska a skrz plátek by se, jak babička říkávalo, dalo vidět do Prahy, ale budiš. Ve stánku už sekanou v housce najdete za 50, ale také za 75 korun a to je prosím cena v Praze u metra zličín, kdy opečená sekačka je prodávána s plátkem červené cibule. U řezníka po celých vlastech českých si ji můžete vlastně připravit sami, když skombinujete tyto výše uvedené ingredience. Ale už vám to vyjde do stovky, chcete-li se tedy najíst. Pořád tedy tak do stovky, ale stejně to je pomalu cena meníčka. Skutečným megaúletem je bufík v Praze v ulici politických vězňů, který je sice Nobel, ale pořád je to bufet. Tam je deko sekačky za desetikačku. Čtvrt kila za cenu tuňáka či lososa. Dobrou chuť. Zpět do Deutschlandu. Ale abychom se vrátili do Bavorska, protože tam je sekaná téměř doma, tam její pořádný plát v domácí housce, máte-li štěstí, tak ze sousedního pekarství přijde na europade nebo dvě eura, což je 35 až 40 korun. A nadlábnete se. A tak čím dál víc pendlerů, ale i běžných českých občanů projíždějících bavorské vesničky se zastaví u řezníka neboli Metzgeraj, a dá si kus se, kde je 85, ale i 95 vepřového masa. A už sem jezdí i strávníci třeba z železné rudy, kde ve městě jsou ceny tak trochu jinde směrem nahoru a o normální bufík už dávno nezavadíte. Jak místní říkají, je to proto, že tu neustále jak houby po dešti přibývají apartmány, jejíž obyvatelé podporou městských služeb zrovna ve netrpí. Do Bavor se jezdí třeba i z Rozvadova, protože tam sice najdete velké bohabojné kasíno, ale také nějaké to šénekace puci, muci, ale o nezavadíte. Pokud se tedy nechcete celodenně unavit obloženou bagetou. Mimochodem, to je ten biznis, když do kusu pečiva dáte kousek vajíčka, dvě kolečka šunky, uzeného či salámu a to vše potřete majonézou. Ostatně nejen se kanouživ je člověk, i třeba taková čtvrtka grillovaného kuřete, pokud máte tedy štěstí, a jukne na vás z nějaké bufetové občerstvovny, není u nás zrovna nejlevnější. Přes padesátku je už v Globusu a v běžných provozovnách stojí 70 i 80 korun a to už se blížíme německým čtyřem nebo pěti eurům. Ještě tak půl roku a budeme pro vás levnější než vaši hostinčtí. Smějí se unisono němečtí řezníci a restauratéři a už nyní lákají na český jídelníček, česky mluvící personál, výtečné a cenově dostupné pivo a místní speciality. Pak už ovšem v českých příhraničních oblastech lehnou všechny ještě stále se vrkotavě držící provozovny, protože nebude kdo by kupoval. A to ještě Svaz Průmyslu a obchodu vehementně doporučuje platební terminály, které ušetří čas, ale bohužel ne peníze, protože poplatky jdoucí cizím bankám jsou pro mnohé našince stále ještě tenem v oku. Větnamský krámek to prostě nezachrání, i když se tam snaží, jak mohou v čerpacích stanicích jak by smet, protože non-stop ohřívané uzeniny nebo naopak jejich prudké steplení v mikrovlnce po vytažení zmrazícího boxu jistě sebere i ten poslední zbyteček jakési zdravosti či prospěšnosti. No a teď si k tomu ještě přidejte povídání o Polsku. Nakonec, protože máme před sebou poslední příspěvek, jsem si nechal komentář Jindřicha Kulhavého. Nese titulek, už mám toho lhaní plné zuby. Nechal jsem si jej nakonec proto, neb mi zcela mluví z duše. Pustit si televizi, otevřít seznam a jeho podplátky, vzít do rukou noviny a časopis, to vše znamená ponořit se do bahna lží a výmyslů. Nekonečná snaha majitelů médií a s nimi spolčenými politiky vytvořila z této sféry bažinatou oblast, která ovlivňuje mysl mnohých lidí, podléhajících tlaku na to, jak mají uvažovat, je zjevná. Je neskutečné, jak snadné je ovlivnit masy lidí a přesvědčit je o své uměle vykonstruované pravdě. Idiocie velké části národů se poté projevuje mnohem výrazněji, než by normálně uvažující člověk předpokládal. Jaká témata rezonují poslední dobou v médiích? Ještě nedávno nesmírně nebezpečný a smrtící vir se změnil zpět na chřipku a jak si se přehlíží následky, které svým způsobem kosí ty, kteří podlehli nátlaku a prošli vakcinací. Je s podivem, že všichni ti třikrát očkovaní už vynechali další dávky, když ty předešlé jim údajně měli zachraňovat život. Covid zaniknul stejně rychle jako vzniknul, jen dojezd pro očkované odpovídá tomu, jak dlouho byla pandemie připravována. Už jen při uvědomění si toho, jakou komedii média a politici spustili, musí inteligentnímu člověku naznačit, čeho jsou schopní. Bohužel s manipulovaným je příjemnější na to zapomenout a tvrdit, že se nic neděje a udělali to nejlepší. COVID je pryč, přesto poskytl mnoho podkladů a nápadů pro Gatesem ovládanou WHO a ukázal cestu, jak snadné je lidi ovládnout. Mohou následovat další kroky. Ostatně pracují na tom usilovně a na pozadí světového dění připravují mnoho dalších svobodu omezujících opatření. Nyní však nastupuje klimatohysterie. Se stejným úsilím jako kolem covidu nás zasypávají informacemi o prudkém oteplování planety. Přestože se opět řada předních vědců k tématu vyjadřuje záporně, Ostatně to bylo i u covidu a lékařských špiček, média tepou na plný výkon. Letošek je teplotně podprůměrný a teplé dny k létu patří a byly vždy na to máte zapomenout. Nyní jsme svědky toho, jak se straší dopředu, přestože tzv. tropické třicítky nebyly ničím výjimečným ani před mnoha lety, a vyšší teploty jsme zažívali také. Vše se odvíjí od aktivity Slunce nikoli lidstva. A ta samozřejmě po celou existenci sluneční soustavy kolísá a mění se. I proto jsou doby ledové, i ty teplejší. Člověk by si měl dát záležet na tom, aby dělal na planetě co nejmenší nepořádek typu plastů v moři, ale jinak počasí neovlivní, tedy pokud nebude do ovzduší vypouštět chemii, která má sluneční svět omezit. Planeta si i tak udělá, co chce, o čem svědčí vybuchující sopky, zemětřesení a uragány či zátopy. Nic z toho nevzniká vlivem člověka, a tvrzení médií a přeplácení šílenců politiků jsou pouze lži a manipulace. Důsledky známe: Green Deal, hmyz v geneticky upravených potravinách, vybíjení chovů, omezování dopravy a vysoké ceny čehokoliv. Vše si necháme líbit, a pytomci se přilepují k silnicím. Dalším tématem je gender. Je nepochopitelné, kam nás zase tlačí. Muž a žena jsou základem zachování lidstva a příroda to tak prostě vyřešila. Vše další je jen zasahování do jejich zákonů. Proč se to děje? Degeneruje lidstvo a blíží se ke svému konci. Nebo se jen současná generace nudí a padá do sebe destrukčního stavu, znamenajícího úpadek lidstva a předzvěst návratu o pár tisíciletí zpět a jisté obnovy normálního uvažování? Nebylo by to poprvé. Už před tisíci let tu byly vyspělé generace, které mnohé uměly, aby později zanikly. Všechna ta uměle vzniklá pohlaví, pokusy vychovávat děti jinak, aby si to své vybrali, to vše je jen projevem zvrhlosti elit a jejich snahy ovládnout i přírodní zákony. Platební karty versus hotovost je pokusem, jak lidi zbavit další části svobody. Zde je vše postaveno na jediné, jedné, jediné a velmi rozšířené lidské vlastnosti tou je lenost. Karta skutečně umožňuje uživatelům pohodlněji nakupovat. Nejdříve ve spojení s internetem, později i v obchodech. Je záměrně zvýhodňována, protože její užívání přináší bankám obrovské zisky. Zároveň umožňuje velmi snadné odcizení peněz zmrazením účtu nepohodlných a odpůrců jakéhokoliv režimu. Spočítejte si, kolik vás stojí poplatky za použití karty. Přidejte cenu pronájmu terminálu obchodníkům a srážky s vámi uskutečněných plateb zasahujících do zisku prodávajícího, dále možnost využít platbu kde si v místě, kam nedorazila elektřina a signál, a teprve poté si dejte dohromady, jak drahá a praktická je vaše kreditka. Masové používání karet je projevem hlouposti lidí a ukázkou vychytralosti těch, kteří transakce přes tyto minizloděje ovládají. A věřte, že jim zajišťujete solidní životní úroveň a zároveň jim dáváte obrovskou moc nad vámi. A to vše jen díky své lenosti a pohodlnosti. Posledními tématy jsou válka a obchod s dětmi. O válce se hovoří jen, když v ní jsou aktivními rusové a její příčiny, průběh a výsledky jsou záměrně zkreslovány. O obchodu s dětmi se nehovoří oficiálně vůbec, o jeho rozsahu se mlčí, důsledky úspěšného boje s ním poznáte jen dle náhle ze tváří dosud zázračně mladistvých uměleckých hvězd a politických elit či špičkových biznismenů. Šef s dětmi daleko svou odporností přebíjí ten s drogami a je neuvěřitelné, kam až lidstvo pokleslo. Paradoxem je, že válka na Ukrajině odhalila jedno z ústředí tohoto obchodu a zasáhlo. Přesto existují další místa paradoxně jsou tam aktivní různé charitativní, mezinárodní a uznávané organizace, které se na tomto obchodu podílí. Je to zvěrstvo, o kterém paradoxně média mlčí. Rusové jsou zmiňováni jako nepřítel, Ovšem o jejich zásluhách není politicky korektní mediální scéna ochotná otevřeně hovořit ani tehdy, kdy jde o ta nejnevinnější stvoření, tedy děti postižené úchylností movitých dospělých. Žijeme v tragické době a mlčíme, podřizujeme se a jsme ostudou v historii lidstva. Jen nejsme ochotni si to pro svou zbabělost připustit. A ovce spokojně bučí a ty nejvýraznější z nich, agresivně napadají každého, kdo na současný stav reaguje s rozumem a odporem. Tak to vidíte, respektive slyšíte. Jsme na konci. Dnešní monitor má před sebou pouhou minutku. A protože poslední příspěvek měl titulek Už mám toho lhaní dost, tak na závěr přidám dva citáty na toto téma. Franz Kafka, který zemřel před 99 lety, řekl Lež se nastoluje jako světový řád. A celé to uzavřu citátem neznámého autora. Jednou se smrt zeptala života. Proč mě lidé tak nenávidí a tebe tak milují? A život odpověděl. Protože já jsem překrásná lež a ty bolestivá pravda. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.